vyhodím všechno, co mám. Otce, ty myslíš, že ti Burgundi nám dnes v noci zaplatí? Uděli všechno dobře? Popřenesu se k moci a slávě. Je to pro, no, vy se si nepozdeš na chybenici. Však uvidíš. Pak mě možná i ta píšná tygrta dovolí, abych ti věnoval písem. Co? To nebude pracovat. Co pak? Vion je jediný, kdo umí skládat rýmy? Poslechněte si tohle. Až, Štiko, ať falešně znáš kostky hrát, či odpustky snad prodáváš, znej lhát a křivě přísahat, vše lidí zůl olej se smaž. Padělej mince, špatně vaš, či lupičem buď sakravenský. Kam zmizí vše, co vyděláš? Všechno jen do putyk a ženský. Vyzáblým stínem tablenou. Ale nic si z toho nedělej. Obšťastním tě já. O, děkuji uctivě, ale mně stačí hrát. To jsou jen řeči. Kolik jsi už měla, co? Pijou to víc. A nestojí o to, aby se o tebe dělil stolika zákazů. Ode mě! Ode mě!